CGA to nakonec přes dva backdoory zvládli uhrát. Byla to hodně zajímavá hra, pro ty si určitě sledoval, já tě vítám zpátky. Co na to říkáš, jak se těšíš na druhou hru? No, byla to krásná hra, já si odejdu na jednu hru do backstage a zrovna pokud jsme si stěžovali, že ty první tři hry byly jednoznačný, tak teďka jsme si museli prostě to užít. Bylo to super. Doufám, že nás čeká pořádná série, že Glor nebudou zklamaní, protože ta hra byla vyrovnaná a přišel Špalda. Dočkáme se vyrovnaní série. Přišel Špalda jako support, už se vrátil z práce, takže vítáme Špaldu na samém Sriftu. A tohle bude možná velký vliv, co se týče shotcallingu a hlavně práce na botlane. Já už jsem viděl jeden pick a jsem strašně rád, že ho Redfu pro sebe vzal. Ale na skip, bohužel pro ně, lívnul vlastně ve výbuch Nexusu, Mara tady o tom mluvil minulou hru. Takže ty tři bany, které vidíte na stranu týmu Glorion, týmu a Annie, byly vlastně naklikaný jenom proto, že tam byla ztráta banu. A nechtěli jsme to moc dlouho protávat, plus dostali Glor ztrátu výběru strany, takže kdyby pro sebe chtěli recite, tak mají smůlu a budou tomu zkusit až ve třetí hře. Nakonec tady jdou opět na blue side. Tohle bude pro CGA asi hodně velká výhoda. Vidíme. Ale ukáže se až ve hře samozřejmě. Morgana. Pick, když je Caitlyn v banu, to je docela dost zajímavý, přece jenom Morgana je hodně dominantní hrdina na své lince, ale je to pořád flex pick pro paniku do džungle, protože už jsme Morganu v džungli vidět mohli. Zajímá mě teda, co přijde pro botlinku, nečekám, že by to byla Anivia pro Dauneda, to je hypercarry hráč. A Jhin, Jhin-Morgana kombinace, když je Caitlyn v banu, to je hodně... Okay. To dává větší smysl, jenom možná mi tam ta Morgana stejně přijde jako overkill, protože s Ezreelem, okay. Dost to neutralizuje champion pool od Špaldy, protože do Morgany chceš hrát třeba Arden supporta a nechceš do ní hrát Nautiluse, Thrashe, Alistara. Dobrá volba. A je tady Vayna pro Redfu a Zlulu. To je něco, co strašně rád vidím, protože Ezreal s Morganem tohle v životě nepanešnou. Oni vzali hodně hyperscalující botlane. A to je úplně super, protože jak to budeš panešovat s Ezrealem a Morganou? Azir jde ale pro Dauneda, další nebezpečný a výborně scalující pick. Teď čekám ban na Orna, na Shenna, Maokai a nebo Sejona. Díky moc za diskotéku do uší a uvidíme, který z těchto tanků půjdou do banu. Protože banovat jungle pool s tím, že teda Morgana je pořád flex pick panikově je zbytečný, takže bych se zaměřil na top lane. Padá do banu Camille. Proti Narinovi a Korky. Takže scaling na mid lane tady padá pro Glor. Je tam pořád Orianna, jestli se nepletu, a Syndra. Takže bych čekal úplně v klidu Orianu, ještě Laudon hraje Vladimíra a Cassiopeu, takže jeden z těchto třech scalujících hrdinů by tady asi přijít mohl. Syndra úplně neočekávám, i když možná by to bylo něco, kolem čeho hrát v té early game. A když tam pošle Syndra jeden dobrý skater do week, tak proč ne? Shen tedy padá do banu a uvidíme, co tady přijde za jungle top pick. A myslím, že teďka by měla přijít jungle pick, protože když jsi na red side, tak chceš víceméně last pickovat Solindra. To v tomhle případě top lane. Pokud tady nechceš v páté hře a nejdeš pro nějaký cheese do jungle, jako třeba MLXG z RNG, kdy vždycky v páté hře tam přišel Nocturne. Rammus do Vayny a Graves. Vayna má true damage, poškození, ale ono zabíjet Rammuse je někdy docela dost těžký. A je to další unikátní panikův pick a já jsem teď ztracený, protože absolutně nemám tušení, co ten čempion bude dělat a jestli panika zvládne zfunkčnit tohohle čempiona. Jak proti tomu bude hrát jo, Graves? Jo, Cassiopeia je super na kajtování. To je hodně scalingu. Ale tam, tohle je dobrý pro Glor. Oni můžou v klidu kajtovat dozadu, teď může přijít třeba Maokai, Ornn, aby upgradeoval itemy svýmu týmu, aby tam byl nějaký engage, nebo něco, co ještě, nebo GP klidně, na disengage, něco, co podpoří. Ten disengage, i když GP byl teda možná fakt scaling overkill, takže já bych tady čekal Sion, Maokai, Ornn, Malphite. Na to jsem úplně zapomněl. Tento ale nebude mít úplně nejlehčí, musíte jenom najít knockup. Hlavně proti sobě dostane counterpick asi. No, určitě. Takže... zajímavý pick. Ale já bych si nečekal něco na engage teďka a klidně toho tanka. Je to úplně jedno, já bych čekal tank matchup na topu. Cho'Gath. Why not? Tohle je super. Tohle je dobrý pro Cybergaming a hlavně Cho'Gath má dost poškození na to, aby executnul Malphite, pokud kolem něho bude chtít panika hrát. Za mě se víc ale stejně líbí kompozice týmu Glor. Myslím si, že dává větší smysl. Ezreal s Morganou,
OK, ale ty se na tu botlenku strašně těžko budou dostávat. Tam by Paneka musel strašně vysmurfit se svým Ramusem. A úplně nevím, kolem které linky chce v téhle hře hrát. Takže už jenom kvůli tomuhle bych trochu víc favorizoval Team Glor, ale co si myslíš ty? Dej mi taky svůj insight a názor. Bude zajímavý sledovat toho Malphite, protože na straně CJ je hodně magického poškození, takže on chce Malphite, že ho hlavně stakovat armor, takže uvidíme, jak to bude v té hře, protože asi armor moc stavět nemůžeš proti čtyřem v podstatě AP champům, když vezmeš Ramusa i. Jo, bude tam Ezreal, který bude teda tady, ale tanky moc nekrájí, co si budem. Ezreal je výborný na kajtování, na dlouhý teamfighty, ale no, do těch tanků, jo, ty tanky většinou prostě krájí o něco hůř než třeba Aphelios, Vayna. Třeba Vayna, Vayna, no. Která je tady pro Red Fua. Jdeme pomalu na Rift. Krásný panoráma. Jako vždycky jsme se dočkali první emoty. Ty mě baví hodně. Jsem rád, že jsou povolený emoty. Tady vlastně i Mystery, jelikož jsme na live patchi. Tady opravdu crazy early invade neočekávám. A co očekávám je, třeba že Rošťák bude brutálně power farmit do paniky a bude mu hodně znepříjemňovat tu jungli. Na druhou stranu, Downet má Hail of Blades, bude chtít tlačit na Cassiopeu, na top lane, na Ren by měl taky tlačit a bot lane Prayo by měla jít stejně pro Ezreala s Munetem. Ale uvidíme, a tady Rošťák se pouští do paniky. To je docela dost pouků, ale tady teď už vidíme něco trošku crazy. 3v3 na prvních levelech, je tady i Steel Shot a tohle je dobrý pro Cyber Gaming, ty jsou tady v pěti. Dobíhá už i Red Fool se Špaldou a já nechci vidět se skalujícíma kompozicema 5v5 na prvních levelech. Naren je hodně napoukovaný, Rošťák si zapne Potion a uvidíme teda, jak to nakonec dopadne. Rošťák měl výbornou tu první hru, i když teda prohráli, tak dalo by se říct, že předjunglil svého oponenta paniku. A jestli dokáže mít podobný impact i v téhle hře, tak to pro ten hyperscalující a pro toho hyperscalující kompozici, kterou si napakovali pro sebe Glor, může být vlastně hodně důležitý. Asi oči půjdou hlavně na Dauneda, protože hraje Azira s dvouma tankama, s Morganou a s Ezreelem, takže opět to bude trošku stát na Daunedovi. Steelshot už nemá svůj potion na botlane, já nevím, co se tam zvrtlo. Ale jako má dost životu, ale tomu pořád padají, že by Red Fool se Špaldou tlačili, přece jenom to je asi botlenka, která, když je tam Špalda, tak by měla být jedna z těch nejsilnějších. Je to tak, hlavně jsme se bavili před zápasem, že Red Fool to bude ten hráč, okolo kterého chceš hrát, když seš Glor. Je to vlastně sestava, která měla v jednu dobu i tři marksmany v jedný vlastně pětici, teďka jsou tam teda jenom dva, ale i tak Red Fool byl jeden z těch hráčů, který jsme třeba čekali v té první lize. A tady to je pro něj šance se ukázat, že mezi tu elitu patří. No, elita to ještě bude muset přejít přes semifinále proti dvou Academy týmům, nám už dost známý z hlavní ligy. A tady se rozjíždí panika na midlane, ale tady to nedojede. Tady je Varda a panika ani nešel, protože vlastně ani nemohl jít recall přes ten fighting, takže nemá pro sebe red trinket. Takže i tady ztratí trošku value, jak jsou na tom hráči s farmama. Rošťák má o dva kempy navíc, už vlastně stihnul clearnout botlane a tady jde pro ten invade. Tohle je důležitý, jestli zvládne vzít třeba paniku v blue buff. A to by stihnout měl, a hlavně panika je napingovaný, Rošťák tuší, kde by se panika teď měl nacházet, protože panika jel vlastně přes midlane, teď už to bude tušit určitě. Špalda. Takže úplně safe. Tady panika asi neměl nárok, navíc asi nevěděl ani. Tohle podle mě strašný problém. Panika v problémech, ale. Panika je v problémech. A ten bizární champion pool tím může někdy fungovat, ale Glor jsou zkušený tým. Já se bojím, že to prostě kolikrát ani nemusí stačit. Paneka se opět rozjíždí, tohle je dobrý, Downet je tady dřív, Špalda musí flashovat. A já jsem to možná zakřikl, Paneka se rozbíhá dopředu, Rošťák padá, First Blood. Pro klíčovýho hráče, tím je Downet, Red Fool je tady strašně vytažený, ale Red Fool má oba své summonery. Tak Cassiopeia tam koupe jednoho hráče za druhým a teď pro sebe bere double buff.
Další kill tady jde pro Laudona, Redfu to zvládl. Tady není moc životů, Redfu jde pro Linku. Redfu jde pro Meneony, tohle bude určitě pokus o dive, ale Downet má teleport. A to musí hráči dát bacha, ten používá na mid lane. A o něco lepší pro tým Glor. Tohle Redfu zvládnul po smurfě, samozřejmě Laudon s jeho Miasmou a Cassiopeou. Strašně moc poškození. Byla výborná ta hra od Redfu, já to jsem nečekal ani, že má ještě flash, protože ho tam držel fakt strašně dlouho. A skvěle vysaloval paniku, jestli se nemýlím. A potom ještě stihnul flashnout s minimum životů do bezpečí. Výborný fight od právě Redfu. A mě tohle je strašný pro botlane, tady je zase Rošťák. No, teď už ten dive přijde, teleporty jsou k dispozici možná na Narinovi, ale Redfu začíná s jeho Vaynou. S obrovským CS leadem a 2-0. Má za sebou Lulu. Tohle bude neřešitelný problém pro Cyber Gaming Academy. Vayna, co tlačí na pláty? To je důvod, proč jsem se tak bál toho Ezreala s Morganou. Protože to se dá strašně lehce counterpicknout. A hlavně Redfu už má 2-0-1. Pátý minutě v podstatě. Takže tohle prostě takovýhle začátek za Vayne, za takovýho scalujícího čempiona prostě chceš. Hlavně je tam Malphite, tam Cassiopeia, je tam Lulu. Co chtějí kluci dělat? To je dobrá otázka. A na tu nám budou muset přinést odpověď. Downet je na tom dobře. Downet taky vede, naportil se na midlane, si dá ještě recall. Nakoupí si tam Lost Chapter. To je silný Azir, který může dál tlačit. Narin si jde pro solo kill. Tenhle flash ale skipovi moc nevyšel. A teď si na něm Narin pochutná. Ňam, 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 udělá čugat. A solo kill padá pro Narina. Výborná práce a skip trošku ten flash mu nevyšel. Unlucky, no. A Narin to zvládnul. Narin to zvládá obehrát. A solo lanery jsou teď o něco úspěšnější na straně Cyber Gaming. Skip si naportí, takže aspoň nestratí tolik farmy. Vlastně asi nic, protože jsem mu to dobře postavil ta vlna. Každopádně zrovna jsem chtěl říct, že Narin sice má výhodu na té lince, ale zatím nedokáže z toho přitavit něco víc. Přišel solo kill najednou. No, teď je tady obrovský difference na botu. Cutlass proti kapce. Ta botlane je nehratelná. A přichází Drake. Tohle ale skáče down dopředu. A výborný pěkný polymorf. Výborný polymorf. Ale draka nakonec stýluje. Panika. A tady se pouští do fightu. Petrifying Gaze. A panika bude obětovaný pro prospěch jeho týmu. Drak bude stačit, ale tohle je drak za dva killy. Dva killy a Redfu je na killing spree. Dva killy má pro sebe ale i Laudon. A dva hlavní carry hráči, výborně scalující, jsou na tom teď neskutečně dobře. Je to tak. Redfu z toho těží maximum. Zatím je to teda jeho show. O, dokonce Titanic Hydra pro Narina na to play. Pro jeho Cho'Gatha. Okay. To postaví. No postaví, protože má Diamond, to bych pochopil, ale má k tomu i Longsword, takže bych řekl, že proto půjde. Dva pláty pro Vaynu. Kdo by to byl řekl, že tahle věta jde vůbec použít v kompetitivním hraní. Ale očividně jde. A Redfu to zvládá parádně. Teď se jenom můžu poprosit o kluky o goldíky. Redfu ver... 1500 pro Vaynu v 8. minutě. To je 8. minuta, no. To je huge difference, hlavně když máš tu Vaynu, s kterou prostě čekáš, že budeš spíš čekat na ten late game, nebo hrát opatrně. Můžeš actually prohrávat asi o 15 CS a za Vaynu, tady ale parádní stůl. Jde si pro další kill. Dbavé dvojka a Redfu jde dál, Redfu jde dál, Redfu ještě použije jeden kotoul, ale mu nezvládne pomocí healu přežít. Úplně s minimem životu a trade, tedy healu za exhaust s healem, asi už je to tady zase sám. To je level 6 Redfu, když má Steelshot svůj level 4. Tady bych se... A Vayna si jde pro další plát, to je strašný problém. To je strašný problém, to je slabý slovo. To je tragédie. Já fakt nevím, co s tím chtějí CGI dělat. Je tam pořád Rammus, který Redfu může taunknout, ale ten ho může odstřelit od sebe, může ho ukajtovat. Hlavně má Špalda, má Polymor, takže to bude pro něj strašně těžký, je tam jak se na něj dostat. No. A bych se nedivil, kdyby tady došel s celým botrkem. Tak ještě se bere Rift Heralda. Tady není panika pro to, aby mohl stýlnout tenhle objektiv. Na Rošťák 0-1-5, 5 asistencí z 5, to 0-0-5 pro Špaldu a 3-0-2
Výborně hrající čtveřice, týmu Gor teď může trošku ignorovat Malphite a dá do na tu weak side. OK, jeden kill se nepovedl, wow, umřel proti tankovi, za tanka. On se konec konců docela drží, na farmu to není zase tak dramatický. To je úplně v pohodě. Prostě skybere weak side, on bude spokojený, prostě jo, zvrtlo se to, 300 sem, 300 tam. Je to nepříjemný, budeš mít o kapečku těžší linku, ale seš Malphite. Tak on tě to nemusí mrzet, když máš týmu Vayne s 3-0-2. To nemusí. To nemusí, dokončený Berserker Graves a ten Botrek už tam tíká na timeru. A když se Redfoo půjde pro další recall, tak tam určitě padne a to je nedostavená mana Mune ve chvíli, co bude mít Vayne na Botrek. A Ezreal bude stakovat ještě 10 minut minimálně. To není dobrý, to není dobrý. To nevypadá dobře. A mě tady si může ta Vayne dělat v podstatě co chce, ještě má dva summonery, takže nějaký gank to asi úplně padá. Tak budeme chviličku poklidně sledovat hru, která má skalující hrdiny na obou stranách. A když se to trošku zvrtlo a opět jsme viděli takový ten deathmatch v těch prvních minutách hry, tak bych se nebál říct, že teď to bude trošku klidnější, i když teda Paneka chce najít další gank na botu. Je tady i Rošťák s levelem 7, silný Graves. Čekaj tam dobře připravený. Paneka je pořád napingovaný. Paneka kamkoliv jde, tak o něm hráči z týmu Glor ví. A výborně si předávají tuhle informace. Kdyby Rošťák asi chtěl snowballovat tu Vayne ještě víc, ale nakonec to asi vzdává. Protože CJ měli dost vize. Tady Downet, to je jeden z těch hráčů, který by vlastně měli potahat CGA, pokud chtějí vyhrát tady tu hru. Zatím se mu sebral jeden plát, má nějakou tu CS lead. Uvidíme, CGA se nemusí za tolik trápit, přece jenom oni zvládli vyhrát tu první hru. Tady Rošťák najde. Dva hráče ze Cybergaming, takže ten dive by nemusel být parádní, Dark Binding na Špaldu. Ten flash je do bezpečí a Paneka by to rád otočil, vytrikovaná truš od baráž. Parádní práce od Špaldy, za pomocí jeho ultimátky a flashe zvládá obehrát tenhle pokus o dive a agresi od týmu Cybergaming. To je důležitý, co tady Špalda zvládl vymyslet, teď všichni odrikolovali. Downet portí na midlane. A tohle co by měli Glor zvládnout, protože tady už CJ nejsou. Tady zase parádní práce s informací a Dark Binding ještě trefuje Redfoo, ale Steelshot nemá manu, Steelshot tohle nemůže už uhrát a čtvrtý kill padá pro Redfoo. Přijde tam Red Hell. A to jsou first break goldy, to jsou first break goldy, Steelshot by měl utíkat. Já chápu, že jako Glor nemají moc životu a je tady i Paneka, ale aby ho nestihli zabít ještě dřív. Paneka se teď rozjíždí, first break goldy padají, Paneka jede, je tady i Narin. Tohle by mohlo být, Narin bere první skillu, přichází ale další teleport, shutdown pro Steelshota. A je tam presence of mind, takže teď už manu má. Tady ještě skip na ulti pro jeden skillu a tady Rošťák bude nakonec zabit. 3-0 Cho'Gath, to taky úplně nepotěší, ale teď je tam Vayne s Botrkem. Vayne, která je hodně silná, když dává jeden kill Steelshotovi, tak Steelshota tohle rozhodně nezachrání. Co by ale mohlo, tak je druhý Drake pro Cybergaming a kontrola neutrálních objektivů. Tohle kdyby kluci zvládli, tak na tom budou velmi dobře, Narin nemá svůj feast. A ani jeden z junglerů tady nebudou. Vidíme, jestli to tady CGA zvládnou pojistit. Redfoo jde směrem do topside, přichází tady Swap od týmu Glor, protože Redfoo ví, že by chtěl další pláty a Narin proti němu bránit nemůže. Tam bude muset jít botlinka, do který oni ten pressure mají. Narin čeká ještě se svým ultimátkou, aby dostal svůj stack. Narin už má 3 killy. Tohle bude hodně nebezpečný Cho'Gath, ale otázka je, jak ty se chceš vlastně dostat na tu Vayne, pokud ona nějak nenajde nějakou špatnou pozici, tak si myslím, že by měla být v pohodě, ovšem otázka je teda, jestli... Ale další plát, to myslím, že solo. 4-1-3, už aspoň je tam pryč ten shutdown. To je ale tady dobrý pro Glor, je pryč ten shutdown, jo. Protože Red Flush... Ale se bral si ho na Rin pro sebe. Steelshot, jo. Už je dobrý pro mě. Je, ale Red Flush se bral dva plát. 3 dokonce. Solo. Hodně nepříjemný. Je, on to nestih, ha, Dominiku. Nemáš svůj plát. No ale to je úplně jedno.
protože jich už pobral stejně hodně. Hmm. Neskutečně silná Vayna tady bude hlavním scénářem té hry, druhá věž teď padne. A když mu netrefí Darkbinding, tak se vůbec nic neděje. Protože Glor pomalu, ale jistě snowballujou celou hru. No a snowballujou hlavně přes Vayne. Krošťák jde na invade, bude tady brát red buff, CGO, ale nebudou ti to určitě pustit. Vytrikovaný Darkbinding, vidíme, jak se panika rozběhne dopředu, smite padá pro Rošťáka, panika jede, ale panika dostává až moc damage. Tohle se zase CGA nevyšlo a panika, Petrifying Gaze od Laudona. Tady to možná přehnal. Tohle bylo hodně ambiciozní, OK. Vypadá ještě dobře, vytrikoval. Další shutdown, Munet, nezapnul účko. Protože nemá cooldown a Downet flashuje dopředu. Tohle je ale další kill, kterou bere Vayna a i Downet. Vayna to čistí, Vayna to hodně čistí. Double kill pro Red Fua. Triple. To je triple kill. Ale i double pro Downeda. Ten bude chtít dál surfovat a nakonec to nevysurfoval. Red Fua tady nezabijí a killy na dvou klíčových hráčích. Tohle je hra, kde bude hrát Downet proti Red Fuovi a kdo zahraje líp. Tak. Nakonec nejspíš zvítězí, protože Azir má úplně všechno, co potřebuje, ale to stejný, 7-1-3. 7-1-3. 8000 goldů. To bude hodně štípat, hlavně. On má olejtě víc než ten Red Azir. Red Fu má navíc jako výhodu v tom, že on má tu Lulu. On má i toho Malphite, který mu je tam může Black Shield. Je tam Black Shield, tam Frontline, takže když to tam nějak vysurfuješ, tak OK. Ale. Je to ale. Tam hodně velký ale. Však moc velký ale. Jak? Hodně. Moc. Munet teď chce najít skipa. Čihá na skipa. A skip nemá manu. Skip nemá manu ale. On nemá manu na účko. A má flash ještě. A oni ho pingu. On čeká na Narina. To bude přerušený recall pomocí W. Ale panika je strašně daleko. On se tak trošku vrátil. Munet nemá účko. Skip tady ještě dá trošku BM. Na Muneta, why not? Heripped Herald padá opět pro Glor a pro Došťáka. 2 minuty do Cloud Drakea. A tedy bude Soula, která nás bude doprovázet v tomhle zápase. Tady může ale Vayna rovnou vzít další věž. Pokud. No je tady ten Herald, no. Jsou tady ve dvou, no. Nakonec to teda stahují. Vaďte mi na Vaynu v 17. minutě XD, když má Ezreal jednu nenastakovanou manovňu. Red Fu už dostává dokonce i red buff od Gravese, protože ví, jak moc silná tahle Vayna je a jak moc silná bude. Dva itemy jsou ale dokončeny i pro Downeda, takže musíme hledat pozitiva na obou stranách. A tím je Downed a Red Fu. Jsou dva teď klíčoví hráči, nikoho jiného nemá cenu sledovat zatím. Protože Laudon, než se dostane na itemy, to bude strašně dlouho trvat. A Steelshot to stejný. Narin hraje výborně, ale hraje Cho'Gatha. Takže Azir a Vayna. Co myslíš, jak to dopadne? No, vzhledem k tomu, že... Ale to vidíme okay, v praxi možná. OK, tak už se nemusím ptát. Je pravda, že tam Hail of Blades na Azira a Red Fu nemá moc velký reč, takže Downed je do Vayny úplně v pohodě. Teď tady bude chtít vysurfovat, a to se mu nepovedlo. Nasurfoval to přímo do zdi. Red Fu teď ještě používá svůj kotoul, aby se dostal mimo range. A tohle, co si Red Fu dovolí tady v té minutě, to je prostě neskutečný. Ale má málo životů, i když se dohýluje. Tak když budou držet tenhle poke, tak bude tam drak. Budou mít dobrý setup a nebudou Petrifying Gaze. Odchycený Munet a Rampage pro Red Fu a 8-1-3 Vayna. A tenhle Drake teď uteče Team Glor. Dvou itemová Vayna, Cassiopeia, nazdar. Tohle draka určitě nevemeš. A nechci vidět, jak rychle bude padat třeba Baron Nashor. Tohle není nechutný damage. Takhle rychle bude padat i Baron, jo, by the way, za 2 minuty. Tady přemýšlím, to prostě se musí rozeběhnout víc lidí na tu vein a doufat, že prostě aspoň jeden jí dostane, ale... Redfu má tu neviditelnost, takže on může koupit nějaký čas zase pro své spoluhráče, který taky mají dost damage. Máš tam Cassiopeia, máš tam toho Gravese. To máš, no, ale Mikael's Cleanse. Takže přijde Phantom Dancer. Je tam Execute Damage od Narina.
Je tam silnej downet, ale prostě třeba ten Ramu se úplně k ničemu tuhle z tu hru. A proč? Já chápu, máš nějaký champion pool, Slyšot musí utíkat do bezpečí, radši se vytáhne. Ten Dark Binding ani nejde trefej, to není Munetova chyba, ale prostě ta Vayne je mobilní. No a tohle je ten Ramus, tohle je ten nebezpečný pick, kterýho by si měli Glor bát? Já si myslím, že ne. Už jim teda vypadá spíš jak ježiček na cestě, který ho jenom tak Redfu autobus. Rozmátí na padrič teďka teda. Škoda, že nemá ten skin, že jak jezdí na té motorce. To bylo pěkné. To je Project, ne? Jo. No a je... Ale Barony up a koukej na Laudona. Koukej na Laudona s Redfuem, oni proto půjdou. Oni to půjdou sneaknout. 20. minuta, já jsem říkal, že to bude padat hodně rychle a koukej, jak rychle to padá. CJ by o tom ale mohli vidět. Vidíš? Prostě tohle je Cassiopeia s Vaynou na dvou itemech. Prostě tohle je Baron dole. 4000. Ale... O, panika, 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 nesmí spanikařit. To je další klíče. A jde hlavně přes tu bláskou na ne přes flash. Ten nestíhá použít a Vayna. Nakonec usmrce Barona Nashora. Trade jednoho killu za druhou, tohle Emperor's Divide. Wow. Tohle bylo parání od Downeda, ale ten Redfu, Redfu má damage, ale Redfu umírá. Tohle je výborný, co tady Downed vymyslel. Dva killy padají pro steelshota a i když ten Baron Nashor padl, můžou být rádi, že padl, kdyby to panika vystýloval. A ten fight se stal tak či tak, tak to je tragédie úplná. Tohle je potom otázka, kdo to vlastně vyhrál, protože Glor mají Barona, ale jenom na jednom, no. Na jednom hráči, takže CJ získali 4 killy. Oni nemůžou prostě toho Barona rozdělit na víc linek. CJ to vyhráli, protože budou blíž ke goldům a budou moc... To je výborná shuffle, ale... No, tohle byla výborná Shurima shuffle, ta Emperor's Divide. Jak to nezvládnou vyflashovat. A tady skvěle steelshot potom naflashoval, věděl, že už tu Vayne snad sejme. Tohle ale odchycený na Rin. A Cassiopeia i Vayne, prostě ty tanky můžou krájet, jak chtějí. A tohle na Rin nemá jak zvládnout. Shutdown pro Laudona. Ten se pomalu blíží k třetímu itemu a bude taky dost nebezpečný. Já vím, že jak na Grace, tak na Laudona zatím trošku zapomínáme a děláme z toho Redfu show. Ale na to doteď Redfu show byla. Problém bude za třeba 10 minut, kdy už to bude triple show, kdy to bude Laudon, Rošťák a Redfu. A na druhé straně jenom Downet, protože Steelshot, jo, je to Ezreal, je to dobrý Ezreal. Ale není to to hypercarryčko, který to bude brutálně krájet. Tomu budou muset vytvořit hodně času, proto aby Steelshot mohl. Pokud se Glor nevytáhnou takhle dopředu a budou si dávat pozor na tu Shurima shuffle, tak by asi neměli mít problém, protože takovouhle shuffle nenajdeš prostě jen tak, na tady se válet někde. A Redfu už bere pomaličku, odkrajuje od té tier 2 tarety na midu, mezi tím, co jeho spoluhráči pušou pomalu blot s Baronem. Ale teďka to asi stahují. Budou čekat na toho draka, který je tam za 50 sekund. Skip nemá ještě svoji ultimátku, takže to tady do nikoho nenarve. Ale pěkná ultima. Petrifying Gaze. Ale jenom jednoho hráče. Tu koupilo čas asi na ten Dark Binding, aby nemohli jít CGA in. 40 vteřin do Cloud Drakea v pořadí druhý Cloud Drake, čtvrtý Drake overall. A ta soula, pokud i teď Glor vemou tohle draka, tak bude strašně daleko pro Cybergaming. A Cloud soula z Novejně a Cassiopeia. Nechtěl bych být teď. Takovej Narin, ten to bude mít potom těžký proti, no. Proti třeba Cloud soule. Určitě. Běhat za Vaynou s Cassiopeou, s Cho'Gathem úplně nechceš. Teleport, výborný setup od Gloru, něj čeká, jestli tam hráči facechecknou nebo ne. Ten drak teď už je, jo? 2-3 vteřiny a je dole. To je možná 4, ale padá fakt rychle. Padá neskutečně rychle. Tady ještě true shot baráž. Ale nic z toho. Teďka... Bude zajímavý sledovat ty teamfighty, jak je Glor setupnou, protože oni opravdu, pokud to zahrají všechno správně, tak nevidím moc styl, jak jim to může otočit ve svůj prospěch. Protože přece jenom na té straně Cybergaming Academy nemáš tolik damage threatů. Tomu Cho'Gathovi bude strašně dlouho trvat, než se dostane na někoho.
To bude. Já pořád nechápu toho Ramuse. Já nevím, kde jsme takový lepik naposled viděli, jako v kompetitivu. Nikdy, jenom u paniky. No tak panika je svůj, no. Jo, na jednu stranu mně se to líbí, je to takový, jakože... Je to příjemný, ale já mám rád cheese packy, mám rád třeba Kindred, mám rád třeba Nidalee, kdyby se to dalo Karthuse, nebo ty čempionice fungujou, ale Ramus? Nevím. Vayne se blíží na čtvrtý item a to stejný Azir ne. Azir se blíží teprve na Rabadon z Deadcap. Tu chvíli ale bude hodně silný a pořád říkám, Azir může tu Vaynu zabít, pokud to nějak Redfu nezvládne uklikat, bude mít ale Flash, Tuško, Cleanse, Mikael's Heal, Wild Growth od Lulu, teď tam bude Ardent do toho tam bude Petrifying Gaze a Naren je opět odchycený. Tentokrát ale svůj Flash má a stíhá ho používat včas. Hlavně Downet, i když tam naběhne a všechno vyjde, jak má, tak pořád ho může sejmout skip. Pořád ho může polymorfnout ta Lulu a nebo mu může dát stun i Cassiopeia, takže tohle... Pokud nevyplácejí cooldowny nějak hloupě, Glor, tak byste to měli pohlídat. Panek, já bych chtěl rozjet, co si, ale má jenom level 11, je strašně behind. No a Ramus, znovu se k tomu chci vrátit. Nemá dobrý clear, podle mě. A není vůbec prostě silný a efektivní, když nezužitkuješ Qčka v early game. Koukně, jak je behind, ho nakrájí ta Cassiopeia, Graves i Redfu úplně v pohodě. Pak mi ten pick vysvětli, proč tam třeba není Sejuani, jestli chceš CC-lot. Nebo Jarvan. No, to je otázka. Vlastně Ramuse ani nechceš, nevím, jestli je tady to ideální kompozice, proti čemu ho chceš pikovat, no. Když jsi tam věděl, že přijde Cassiopeia, byla tam ta Lulu. Otázka, no. Já nevím. To už je asi na hráči, kteří ví asi líp než my, co dělají. I když tady někdy se o tom dá pochybovat, tady Glor mají výbornou pozici. Tenhle fight nemůžou CJ vyhrát, protože Steelshot dostává od Kicino. Koukej, kde je Downet. Downet je strašně daleko, ale Redfu nemá moc životu. Tam to nějak panika ještě zvládl potočit. A umírá jenom Ramus. Steelshot s Downetem jsou pořád živý, výborný knockup. A tohle je další Emperor's Divide od Downeda. Parádní práce. A ten to tady vyčistil. Wow. Tady aspoň Steelshot, ale zase výborná Emperor's Divide. Ten Downet s tím opravdu skvěle čeká. Vyčkává na ten ideální moment a potom tam takhle přijede. Koukneme se na to ještě jednou. Tady Redfu rozjíždí Steelshota, který ale otečkoval pryč, ještě dobře flashnul před Malphite ultinou a Redfu, i když jde do něj strašně moc damage, tak dokázal odflashovat pryč a tady už Munet Nadit to ještě dokázal zablokovat tím Ečkem svým, ale tady je ten Downet se svojí Shurima Shuffle. Downet bere sice ještě kill, ale tohle je málo pro tým jako Glor, který už by měl v této chvíli vyhrávat ty teamfighty. Ale Cybergaming se drží dobře. No, to není jenom, že se drží, to je Downet, který to totálně krájí a já bych se fakt nebál toho, že bychom mohli jít klidně do 5 her. Pokud to bude vypadat takhle a pokud to teď Glor zvládnou urvat, táče series 2-0 je hodně nebezpečný a tam už potom není prostor na chyby. Sleduj Downeda, tenhle Baron na Shore je hodně klíčový. Panika to bude chtít sílnout, ale Rošťák si smite pojiště, panika je vepředu. O, ten Ramus, ta Vayne se o něho fakt dost zabíjí, ono to actually funguje. Tohle je možná cesta. Jo, parádní učko od skipa, ale umírá. Tady to teď hráči kajtujou, Downed jde dopředu, Downed by chtěl najít Laudona. OK, teď už mi ten Ramus dává smysl, Laudon bere skipa. Shutdown, tohle je výborný od Laudona. Pingy přichází na třetího Drakea a klíčovej hráč není naživu na straně Cybergaming. Glor mají dvě svoje keríčka naživu. Tohle je důležitý drak, třetí v pořadí a Soul Point jde pro tým Glor. Pokud to Nary nestíhne, nemá físi. Tady jsme možná podcenili toho Ramuse, protože jsme viděli, on tam opravdu zvládnul nalétět a Redfu se o něj rozestřílel málem. Takže pokud na to přijde nějaký dobrý follow, tak ten Redfu, který je obrovský problém, to si nenalhávejme, že ne, tak může rychle smizet z povrchu zemského, nebo teda Summoner's Riftu. Blood Rister, ještě potion pro něj.
No, tak už by to mohlo i uhýlovat. Redfu bych řekl, že tohle je výborný item do Ramusa. Ale jo, Panika dělá svůj práce, dělá ji fakt dobře. Až doteď jsem si toho moc nevšiml, ale ty poslední dva fighty tak byly hodně důležitý od Paniky. Takže actually to asi dává smysl. Akorát já jsem myslel, že Vayne na to zvládne rozkrájet, ale nakonec to na to vypadá, že moc ne. Plus, neměl cleanse. Plus, jasně, plus je strašně behind, že jo, s tím Ramusem. To není tak, že nechápu Ramuse do Vayne, ale spíš, že jakoby... U Grola se fakt dostaneš strašně behind, tak na levely, že jo, tak na farmu. My jsme viděli i předtím Goldy, tam myslím, že byl nějaký 3000 rozdíl mezi junglerama, což je obrovský, a teďka ještě s tím Baronem to bude asi ještě víc. Rapče na špaldu, ale... Spalda... to vytlučí. Ale ta powerplay bude důležitá. Jestli to bylo zvládnou. 3,5 itemovej Azir. Na... pro Dauneda. 3,5 itemovej Ezreal. Má tam Executioner Skulling, takže healing může dost zredukovat, no, právě pro Vayne. A Glor chtějí jít ukončit tenhle zápas, nebo aspoň otevřít bázi. Kolik zbývá z Barona Nashora? 3 minuty 20 do novýho respawnu, takže ten Baron za chvilku zmizí. Já bohužel nemáme ten timer k dispozici. To ale nevadí. Teďka otázka, co teďka chtějí vlastně Glor udělat, podle mě. By měl co nejlíp setupnout linky a dojít si pro tu Cloud Soulu, která by mu mohla hodně pomoct. A tady už asi nic neupušou. Ne. Nakonec to neupušovali. Cloud Soula by mohla být věc, díky který Glor budou moc vyhrát. Mm-hmm. Hlavně by to CJ mohlo dost mrzet, protože vedli 2-0 na Drakem. 3-2. Mm-hmm. A... fakt je důležitý, jak zahraje Downet. Oni čekají možná na cooldown jeho flashe, ale Redfullovi zbývá pár vteřin a zatím nepřichází call. A tentokrát je to tedy Redfull, kdo bude mít své summonery up. Downet, pár vteřinek a pár, myslím jako doslova pár, jako třeba dvě. 1, 2, 3, 4 a má ho. Tak jo, tak pár párů. XD. Glor teďka zatlačili docela dobře Cybergaming do svojí báze, ale nic z toho nemají, nezískali už ty další turety, protože ten Wavekit tam je. Uvidíme, jak dokážou... Tady Narin zase odkycenej. Oh, tohle je odkycenej Narin, zase na stejném místě. Redfull má další kill. Redfull je na killing spree, tohle je výborný, tohle je 50 vteřin na Narinovi, to je hodně, to je opravdu hodně. Hlavně ve 32. minutě a tohle už je vlastně vždycky v tom stejném bodě, tam na rinde, já už bych tam nechodil, já bych to zamazal fixou na monitoru, ten prostor, abych tam prostě nikdy nešel. Ještě true shot baráž na vyklírování vlny. Ale on se stihne spavnout před tím, než přijde ten drak. Dostává fakt hodně damage. A Panika taky, teď už se o něho tolik Redfull nezabíjí, když Panika nedajede přímo do něj s aftershockem. To je polovina dole z Ramuse a Redfull to nic nestálo. 50 vteřin. Teďka budou chtít Glor resetnout, připravit se dobře na toho draka, udělat si tam vizi. A CJ by měli mít jako problém dostat se do toho Dragon Pitu. Vytvořit si tam nějakou dobrou situaci. Bude to přece jen na otevřenějším prostoru, než fightili předtím. Kdy Downet využil vždycky dobře tu svoji ultimátku. Proč má Loudon Corruption Potion a nemá dvě Control Wardy? Máme tady takový nešvar. Tom radši nám nekupí Control Wardy. Ne, my se fakt o tom s Tomem bavíme every time. Jakože fakt každý cast tak je Tom naštvaný, že radši nekupují kontrolky. Tak jak jsem řekl, musím ho dneska zastoupit. Zbytku je to jak tak ten drak bude dolů, než tam vůbec někdo snaží dojít. Altar, ta true shot baráž byla ještě decent, ale Baron Nashor je up. Teď otázka, pomůže to Gloru vykajtovat team fight nebo ne? Další 34-minutová hra, ta předchozí trvala 42 minut, jestli se nepletu, něco přes 42 minut. Takže Narin bude chtít. Ještě 8 minut tohle
souboje a přesáhneme ten limit, anebo třeba to Glor nebo i CGA budou chtít ukončit o něco dřív. Čtyřkytomový Azir, Void stávka pro něho dokončená, velmi agresivní build. Bez jakýhokoliv třeba zóny, bez čehokoliv, co by mohlo právě Downerovi pomoct. A ten Baron. Ten Baron je minion, nebo je to Baronba? Protože Kukie padá rychle. Jenomže jít do... tady to otáčí, s tím nachází ultimátku a na Rin je dole. Tohle je čistka, panika dole. Umírá taky. Sleduj Downeda, má flash, má i své ultimátku, ale double kill. Bere... tohle je hodně silná vejna. A hodně rychlá vejna, skip ještě fleše se slowem na steel shota. Ace! Redfoo to tam rozběh jak Usain Bolt, tohle bylo nechutný. Wow. A Glor konečně získali ten teamfight, který oni chtěli. To bylo tak rychlý, že jsem to ani nestih. A tohle bude finish. To je finish. To je finish a máme srovnáno. 35 minut hry. Na tým Glor nám dokazují, že mají své kvality. A ty kvality přichází hlavně, když se hraje kolem Redfoo a Vayne z Lulu. A do Ezreala s Morganou. Výborný pick za mě. A možná trošku dávat bacha na to, aby se Redfoo nezvrtnul. Protože Redfoo je klíčový hráč. A kápu tu Morganu, no to hodně sváže špaldu, protože je to playmaker. Jenomže pořád máš Redfoo a ten může hrát Vayne z Lulu a očividně to Gloru funguje. Zajímá mě, s čím přijdou oba týmy do třetí hry, protože drafty se teď budou predikovat hodně špatně. Mm-hmm. Jaký máš názor na tuhle hru? Myslím, že za mě paráda. Bylo to super. Jsem zvědavý na to další, protože otázka je, jestli chceš banovat Vayne, nebo jestli proti tomu chceš něco napikovat. Nechceš vzít Ezreal Morgana do blindu. Určitě ne, určitě ne. To už asi neudělají. Každopádně i ten Špalda mi přišlo, že hrál fakt výborně, že bylo vidět, že do té hry přišel, protože sice za Lulu toho nemáš moc to... Shot calling. To taky, ale doporučoval tam dobrý bindingy, dobře supportil tý Vayne, sice to jako není nějaký mechanický outplay, ale šlo mu to dobře a Redfoo z toho benefitoval. Glor vyhráli. Skvělá analýza. Děkuji. 1-1 máme srovnáno, za chvilku se na vás budeme těšit u třetí hry a že to bude pecka.